Vítejte, zdravím vás, jmenuji se Jandrábek a tohle je vlastně moje první video ze hry Battlefield 2. Tak si teďka zvolíme klásu a asi to bude medic. Namísto ať neudělám stejnou chybu jako předtím. Ale go. Ty mě budeš předběhat, já jisleku. Tak první videjko tohle vlastně. Takže jako nečekejte nic extra dobrýho. Takže ale má v plánu natáčet hry z Minecraftu, Flatout, díly do 2 a tak. Zpátečku. A tak. A tím to chci pozdravit svého kamaráda, taky let's play The Big Age Crafting, který natáčí Minecraft a takový indie hry. No, indie hry mám taky vlastně v plánu natáčet. Slendermana. To a tak. Co ještě tam je? Amnézii. Do toho se poserem všichni asi. No hlavně já. Jo, zapomněl jsem mluvit nahlas. Jo, pardon. Go, ní! To je Albertu. Jsi tadyk? Go. Slyšeli jste o tom novým hitu Harlem Shake? Já teda taky. Strašný. Dobře, jaký heťák, vole. Takový headshot. Krutě se vytrolil. Tu do Harlem Shake. Alright, good position. Čau. Jedem. Jsem ho vytrolil. Čau, kápo. Ne, ho netrefil. Do prdele, nemůžu řídit. Vrať se ty blbe. Tohle video bude maximálně 10 minut dlouhé. Oni to zase ztratili hitost, vy jste Somálci. Cipni zmrde. Tohle bude rychlost, doufám. Uiii. Dude Harlem Shake. Sorry. Vystoupím na obchodu. Jde krutit. Jdu najít nějaké hajzlíky, které by tady mohly ještě dělat problémy. Ok, ono jde. Dude Harlem Shake. No, pardon, to zprostá slova. To vytází tak zvyklý trošku. Je ty saláme. Pomalej seš. Zatáčka ostrá. Ne, tak ostrá ne. To je saláme. Jedem, banání. No, ale pokud podle lajku budu natáčet. Tohle je vlastně takový ukázka ze hry. Ale podle lajku možná bych mohl točit další mapy, které tady jsou, ale taková moje vlastně, není mu oblíbená, nejkratší, takže jako na úvod je jako dobrá, jo. Ježiš, kdo jsou, já tady nechci jezdit jeepem, jak nějaký Somálec. Pozdravuji tě, Vojto. Vojta ví, jak mluvím. No, máš smlouvu, kámo. Ty vole, nemůžu řídit. Dobrý, je tam nějaký volem borec. Zatáčka ostrá, vole, jo, Vždy tam mě už to tady nebaví jezdit. Tak je tank, ale tam té stanice nikdo nechrání. Jo, jasně, rozumím. Ano, už jsme vyhráli, takže loučím se s vámi. Tohle video doufám, ale já vím, je to klišé, ale ať budu vděčný za každý like, komentář a tak dále, takže čau.